Jak se ti to líbilo, Kájo? Co bys k tomu řekla? Bylo to super, objevila jsem nový druh adrenalinu a bylo to nechutný a skvělý zároveň. Poprvé jsem se cítila, jako kdyby mi šlo fakt o život. Takže, Nelly, jaký to bylo? Pocity, dojmy? Dojmy a pocity úplně na hovno. Protože já jsem se strašně bála. Protože se bojím docela výšek. Ale jako, chtěla jsem vidět už maminku, ale tak jako to se stává. A bála jsem se hodně. A máš radost, že jsi se překonala? Jo. Jo. To jo. Takže celkově prostě, jaký to bylo? Dobrý. A dávám tomu 6-7 z 10. Pocity, dojmy? No tak jako bylo to dobrý, mě to mega bavilo, ale měla jsem takový 2 fuck upy, no, jako zasekla jsem se tam na jedné té lajně a pak jsem tam prostě byla hrozně jsem se bála, byla jsem tam i mamku o pomoc, ale jako nepřijela. Nevím proč, mám, jako prostě nepřijela, no. Takže tak, no. A celkově teď, když jsi dole? Jo, užila jsem si to, bylo to fakt fajn, jakože byla sranda, jsem tam málem spadla, ale v pohodě. Sofie, jak se ti to líbilo? Jo, super to bylo. Někdy byl strach, nebo nebyl? Jo, na začátku a na konci na tom žebříku, ale nakonec, když jsem lezla dolů, tak to bylo v pohodě. Jo, takže pocity? Jo, bylo to super, skvělý. Takže Vali, jaký pocity? No, tak ten žebřík, ten byl úplně hrozný, když si lezla nahoru. A pak jsem se sekla na tom sjíždění lanovým. Ale jinak to bylo v pohodě. A tam jsi měla strach velký, nebo? No, ani ne, víc na tom žebříku. Jo. Spíš jsem nevěděla, co se děje. A celkově dojem? Bylo to mega dobrý. Tak Káji, jaký to bylo? Dobrý, jen jsem se trošku bála na začátku, ale nakonec to bylo v pohodě. Nejhorší byl ten provaz a nápis Hamr. A to bylo asi všechno. Tak jaký to bylo, Niky? Jaký máš dojmy, pocity? No, ten žebřík byl nejhorší, nemám ráda žebříky, na začátku jsem se trošku jako bála, ale pak už to bylo v pohodě. Takže Doporučuji. Šla bych to delší. super. Tak jaký máš z toho dojmy, pocity? No, bála jsem se, měla jsem nervy, že spadnu, že se někde zaseknu, ale dala jsem to, takže jako dobrý. Jaké to bylo, jaké máš dojmy? Mega dobrý to bylo. Mega dobrý. Ale vždycky před tou věcí, kterou jsem měla dělat, jsem se hrozně bála, ale nakonec jsem se odhodlavala a bylo to super. Paráda. A chtěla bych na velkou. Takže Sofčo, pocity, dojmy, jaký to bylo? Bála jsem se docela jedu z té lanovky. A jako dobrý zážitek. Dám tomu 8 z 10. Takže Niky, jaký to bylo, pocity, dojmy? Jo, bylo to dobrý a bylo to lepší, než jsem to čekala. A měla jsi strach? Jo, trochu jo. Takže dojmy, pocity? Jakože dobrý, teď už mám dobrý pocit, když jsem na zemi, no, ale měla jsem většinou i strach, no, to bylo to takový těžký. Super. Will you tell me more about the place where you stay in Paris? Hustě, Vali, soustřeď se. Will you tell me more? When will you let your long Hustý. Hustý, dobře, Val, hustý. Maybe you should know. I got a ticket for the plane now. Slyšíš se? Are you still alone? I'm on my way to the airport. Tak skákej. When I see you in Paris, I will sing you this song. Pojď, Janecko, pojď. Pojď, hele, zvládla to Sofina. Pojď. Neboj. Hezky.
Let's go.